4 roky se svědomitě učila. Nyní se studentka 4. ročníku střední školy Educhem v Meziboří Iva Hrudková dostala na Univerzitu Karlovu. Zvládnout nové období jí pomůže i stipendium od společnosti Orlen Unipetrol. Je totiž mezi 19 studenty z této školy, kteří nyní finanční podporu za studijní rok 2019-2020 obdrželi. Peníze se rozdělí na základě stipendijního programu, který je nastavený tak, že každý student získává body za prospěch, je to prospěchové stipendium. Další body mohou studenti získávat za přední umístění v nejrůznějších soutěžích a olympiádách. Na konci školního roku se ty body počítají a potom ti s nejvyšším počtem bodů získávají právě to stipendium. Co pro studenty podpora ze strany významného zaměstnavatele v regionu znamená a na co obdržené prostředky využijí? Určitě motivaci k učivo a dál se vzdělávat v tomto oboru. Použiju to ke studiu a pořídím si nový notebook. Jsem přijatá na vysokou školu, takže to použiju na studium. Dává jako nějaké možnosti, kam vlastně jako si pak třeba ty peníze vložit. Já jsem to využila hlavně na nějaký studijní materiály, notebook a takhle. No. Svěřuje se studentka Iva Hrudková, která stipendium získala již v předešlých letech. V létě ji čeká brigáda v Orlen Unipetrolu a po prázdninách začne studovat medicinální chemii na Univerzitě Karlově. Právě poznat v praxi to, co se ve škole učí, je velkou výhodou několikaleté spolupráce střední školy Educhem a společnosti Orlen Unipetrol. Studenti chodí na brigády, společnost navštěvují při exkurzích a ve třetím ročníku absolvují dvoutýdenní praxi. Studenti z střední školy Educhem od nás určitě dostanou prostor, aby se blíže seznámili v rámci studentských praxí s problematikou, která se týká vývoje a výroby obnovitelných složek biopaliv, případně recyklace plastových hmot. Tyto poznatky v podstatě budou navazovat na studijní, řekněme, znalosti, které si osvojí v průběhu svého středoškolského studia. A my se těšíme, že tímto způsobem potom poznají, jak se věda a znalosti prolínají s praxí. Osobně doufám a věřím tomu, že někteří z těch studentů, kteří zde získají ocenění, najdou zalíbení v aktivitách, se kterými je propojená právě společnost Orlen Unipetrol a doufáme, že se z nich stanou potenciálně naši noví mladí perspektivní kolegové. Pro školu, kde je jedním z maturitních oborů aplikovaná chemie, znamená podpora od společnosti Orlen Unipetrol hodně. Jednak jsou žáci skvěle motivovaní, protože dostávají, jako tady ty částky jsou fakt už veliký, že je to nutí a že teda hodně pracují, taky třeba na tom prvním místě se jich umístilo i několik, protože se snaží předstihnout a jsou tedy motivovaní, jdou i na brigády, do Unipetrolu, chtějí tam i pracovat, studovat, takže je to prostě skvělý. Jsme za to hodně vděční, letos jsme dostali 280 tisíc, takže to už není zanedbatelná částka.